Čas předvánoční je každoročně spojen s nárůstem kapesních krádeží. Já se budu ptát na to, co byste poradil obyvatelům Hradce Králové. Na co si dát pozor? Čemu předejít v těchto situacích? Tak jak říkáte, v předvánočním čase mají kapsáři zase žně, takže doporučujeme soustředit se při nakupování hlavně na svoje věci. Dámy, aby si drželi kabelku, nebo pánové, případně baťůžek, tak aby ho měli pod dohledem, pořád při ruce. Určitě při nakupování ve velkých obchoďácích nezavěšovat kabelky tašky na vozíček, protože v tom okamžiku se ztrácí kontrola. A pokud by došlo ke krádeži, tak určitě i hned kontaktovat ochranku toho obchodního domu, požádat o příjezd policie. Kapesní krádež je trestným činem bez ohledu na způsobenou škodu a my se potom budeme snažit dohledat pachatele podle kamerového systému. To jsou záležitosti, které se týkají toho předvánočního času, ale i na našem území se stále potýkáme s podobnými prodejci. Já se budu ptát i na to, zda třeba tady došlo k nějakému útlumu nebo naopak. A co dělat, když nás někdo takový osloví třeba u našeho bytu? Tak s prodejci se bohužel pořád nic nezměnilo. Pořád se jim podobný prodej vyplácí, ačkoliv je zakázaný. Prakticky dneska už ve všech městech máme na ně sice poměrně dobře nastavený systém pokut, ale ten zisk je asi natolik zajímavý, že v tom pokračují dál. Takže řešíme je často a samozřejmě doporučíme, pokud by vám kdokoliv zazvonil u dveří, cokoliv nabízel, nepouštějte ho do bytu a přivolejte si hlídku městské policie. Dá se vlastně třeba říct i výhledově nějak, že dojde k nějakému útlumu v téhle záležitosti? Já se obávám, že bychom měli zůstat skeptičtí a praktičtí, protože se to v podstatě přesunulo z prodeje zdravotních pomůcek a hrnců a dalších do prodeje energií a to teďka jede ve velkém. Která skupina je vlastně nejrizikovější, co se týká těchto prodejců? Tak nejčastěji zaznamenáváme volání od seniorů, takže bychom mohli usoudit, že jsou oslovováni asi častěji, ale možná, že jsou jenom poučenější a volají dřív a možná, že většina lidí, kteří zůstávají v domácnosti, protože k těm návštěvám dochází hlavně dopoledne, tak prostě jenom nevolá. Nejsme schopni odhadnout v tuhle chvíli.